Nee joh. Hé, dat is lachtje. Oh, takže nebyl pás ze zámku, ale zvedá se to znamená do vědí 4 tedy nižší úroveň a první se hlavně to pohledě do... Pojď Karny! Kondičan těch vím. Tak výjimkým rajdem za hrzitkou, ne? Zlapej! Další pěkně jak měli, ten čtyřkovatý Mikíček Petr, ten vyzerá teďka zrovna na předposledním místě. Díky tomu, že Denis roztrh řetěz. Pojď Karny, chlapej! Díky, že šerite teďka, šerite teďka pořád na první místě a bude ještě souboj do týmu. Nenech se, Karny! To prdelo! Pojď Karny! Jo, 20 zastupňuje na první místo, tak Karny všichni rozstav. Vidíme, jestli to udrží ještě do chvíle. A kdyby, že 41 na první místo. A 28 je nakonec třetí.